Ať si modla nebo čaroděj, vítám tě na mém kanále. Máme tady začátek dalšího měsíce a to znamená, že tu máme další díl ze série Uloveno. V sérii Uloveno vždycky ukazuju věcičky, které jsem ulovila za předchozí měsíc. A tentokrát je to teda takovej haul za březen. V každém Uloveno se pokouším vždycky ukazovat 7 věciček, ale tentokrát se mi tak trochu stala nehoda a proto si jich ukážeme jenom 6. Vy, co mi sledujete na Instagramu, tak už to víte, co se stalo. Koupila jsem si nádherný hrníček, kde jedou prváci přes Černé jezero. A tak trochu jsem ho rozbila, když jsem ho myla. Jo, budu si dávat už teďkon pozor a všechny věci, které si za ten určitý měsíc pořídím, odložím do nějaký krabice, nejdřív vám je ukážu a potom je teprve začnu používat. Jsem poučená. Ten hrníček je nádherný, ale jak vidíte, prasklo mu ouško, tak uvidím, jestli se dá spravit a nebo z něj udělám květináč. To se dozvíte v dalším Uloveno. A teď už se teda konečně vrhneme na věci, které vám budu reálně ukazovat. Jako úplně nejlepší věc, která mi přišla za minulý měsíc, tak jsou 100% tyhle ty straší brýle Lenky Láskorádový, přes který viděla škrkny. Tady na jedné nožičce tak máme napsáno Harry Potter, na té druhé vlastně taky, zevnitř máme napsáno Warner Bros. Entertainment a brýle jsou z Popkalči. Je to zahraniční obchod, takže kdybyste náhodou objednávali, tak bacha na clo nebo DPH. Jsou hodně drahý, tyhle ty mě vyšly přibližně na 7-8 stovek, teď to nevím jistě, ale jsou krásné a já jsem je strašně dlouho schánila. Jak si můžete všimnout, když tam dám takhle ten bílej podklad z mýho trička, tak jedno to sklíčko je fialový a druhý je růžový. Jsem příšerná, já vím, ale pořídila jsem si další Mystery Minis. Jestli neznáte ty videa, kde jsem otevírala třeba najednou 12 krabiček, nebo 10 krabiček, nebo zase potom krabičky, tak se určitě mrkněte, tady vám budou postupně vyskakovat všechny tady ty videa unboxingový. Tahle ta figurka je z první série Mystery Minis Harry Potter. Vždycky na druhé straně té krabičky máte ukázáno, co všechno můžete mít v té krabičce. A je to takový adrenalin, protože nikdy nevíte, co kupujete. No já bych se docela ráda podívala, co tam je. Musím říct, že mi teda chybí ještě Brumbál, chybí mi Hagrid, McGonagallová, kočka jako McGonagallová. Měna bych asi nejspíš měla mít všechny. Co myslíte, že tady z těch všech figurek by tam mohlo být? Já doufám, že tam bude ta McGonagallová, ta by se mi hodně líbila. Jdeme se podívat dovnitř. Je to docela těžký, tak uvidíme. Každé Mystery Minis máte takovýhle pytlíček. Když to pošahám, už teď vím, že to McGonagallová není, protože nemá špičatý klobouk. Dobrý, nevadí, máme tady Hermionu, která má tak trochu špinavý tváře. Ale jedna věc pozitivní na tom je, i když tady tu Hermionu už mám a byla úplně první figurkou z Mystery Minis, kterou jsem měla, tak mám takovou, která má odřený potisk očíčka, takže tuhle tu můžu přidat k ní. Vůbec to nevadí, jsem ráda, že mám Hermionu, ale jak říkám, radši bych byla samozřejmě za Hagrida nebo třeba Brumbála. Ale mám Hermionku. Jak už jste v náhleďáku viděli a vlastně i v názvu, tak mám čepici Rona Weasleyho. Tak to je úplně božský, koukejte, tady mám ještě takovouhle bambuli a tady mám takový ty dlouhý, o, mě vysekly dlouhý vlasy, tak to je skvělý, ta čepice je úplně božská. Tak co myslíš, Rone, líbila bych se ti teďkon? Byli bychom takový krásný dvojčátka. O, to je fakt skvělý. Tyjo, to je normálně škoda mít to jenom vystavený, to normálně budu nosit, protože mi připadá, že k těm zrzavým vlasům mi ta zelená fakt jde. Já se vůbec tomu Ronovi nedivím, nebo spíš Molly se nedivím, že mu udělala takovouhle skvělou barvu, protože to vypadá dost dobře. Co myslíš? Určitě mi to napiš dolů do komentářů. Protože já se v ní i cítím dobře, je taková lehoučká a hrozně hezky vypadne na hlavu. Mám novou čepku. A to bych nebyla já, kdybych si nepořídila nějakou taštičku nebo batůžek nebo cokoliv jinýho. Tentokrát tady mám takhle nádhernou maličkou taštičku s větvíkem. Tady máme větvíka,
A tady jsou takhle dva listy, který má právě na hlavě. A je to nádherný, moc se mi to líbí. Je to boží, máte tady i karabinu. A je to takhle malá, no já to mám ještě bordel. Je to takhle malá taštička, která může být třeba na klíče, nebo na nějaký hygienický potřeby, nebo na cokoliv jinýho. A když to máte potom v batohu nebo v kabelce, tak to nemusíte hledat, což je skvělý. Je to nádherný, moc se mi to líbí. Máme tam napsáno pick it jako větvík. A je to moc roztomilý. A hlavně ten větvík je takový krásně třpitivej. Další věc, kterou jsem scháněla asi 1891 let, tak je, znáte takový ty trading cards? Jsou to karty, sběratelské karty z Harryho Pottera. A můžete tam třeba vytáhnout kartu, kde je nějaký podpis herce, nebo je tam kousek filmu, nebo jsou tam, co tam ještě je? Jo, může tam být nějaká relikvie z filmu, třeba kousek vejce z natáčení Norberta. A já mám tady costume card. Je to karta, ve které máte kousek kostýmu herce. A já mám tady Igora Karkarova. Tady těch karet vzniklo na světě pouze 850 kousků. A já mám 255. kousek. Jsem naprosto odvařená, protože je to nádherná relikvie z filmu. A mám opravdu kousek, kde je kousek z tohoto krásného bílého kabátu? Jako poslední kousek, který si dneska ukážeme, tak se hodně váže právě k Ronovi Weasleymu a je to vtipný, takže jsem si to musela pořídit. A to je takováhle visačka na zeď, na dveře, kamkoliv. Tady má takhle obšívání všech barev. A moc se mi líbí na tom, že je tam dokonce i fialová, která nám patří k chapadláku, jako by to někdo věděl. A tady máme samozřejmě napsáno, proč nemůžeme pronásledovat motýly. Je to hláška, která je od Rona Weasleyho, když je Hagrid poslal po pavoucích a on zahlásil, že by radši brhl motýly. A je to krásné, je to teda vyšité a moc se mi to líbí. Sice nevím, kam to pověsím, jestli to vůbec použiju, ale chtěla jsem to mít ve svých relikvích. Blíží se nám Velikonoce rychlostí blesku a mně je jasný, že zase budete dostávat spoustu sladkostí, ať už se jedná o vajíčka čokoládový nebo zajíčky nebo tak. Ale osobně bych spíš doporučila. Na Potrošopu mají spoustu tady těch skvělých čokolád, které jsou od dvojčat Weasleyových. Ano, Oliver a James Felsovi mají vlastní řadu čokolád, vypadají takto. Mám tady například dvě mátové čokolády a jednu pomerančovou. Jsou skvělý, miluju je. Hodně mám ráda třeba i karamelovou a potom jiný a jiný čokolády. A nebo si tam třeba můžete koupit Berkíkovy fazolky tisíckrát jinak. Nebo se mrkněte na jinou bombu a to jsou čokoládové žabky přímo ze studií Harryho Pottera v Anglii. A ty jsou nádherný, máte tam i kartičku a myslím, že to je mnohem lepší než nějaký zajíček. Aspoň teda, pokud seš potrhet nebo fanoušek Harryho Pottera. Jsou tam i třeba mince z Gringotovic banky nebo nějaký explozivní bombóny. A tak, takže se určitě mrkni na potrshop.cz. Tohle není placená reklama. Je to reklama, protože se mi to chce říct, protože jsem fanoušek Harryho Pottera a nikdo mi za to nezaplatil. To je dobrý říct k tomu. Takže tak, moc krát děkuju, že ses dneska díval nebo dívala na video. Budu moc ráda, když mi dolů do komentářů napíšeš, co jsi ulovila za předešlý měsíc, anebo co se ti líbilo tady z těch věciček. Jestli se ti video líbilo, tak mi tam můžeš hodit like a já se na tebe budu těšit u dalšího videa.